Tak jo, první den Scooter Camp máme za sebou, tyjo. Splnilo to vlastně, nebo máte z toho takový ty pocity, který jste sem přijížděli, jako i ty kladný, nebo jaký z toho máte pocity vůbec po tom prvním dnu? No určitě to bude kladný. No, jako pro mě to super, aspoň něco novýho, mají park, něco novýho, jo, super. Dnešní den byl pěkný. Ano. Dobré počasí bylo. Inštruktor byl dobrý. A jsme se aj něco nové naučili. Pár trikov nových. Tak já bych se chtěla jako naučit ještě víc trikov, čo najviac sa zdokonaliť v tom. Tak jo, mně se líbilo všechno, ale nejvíc by bylo teda sranda s Tomášem Lorencem. To je borec. Ale ne, tak jako všechno, jak jsme se různě střídali po těch sekcích, tak to mě bavilo. Ale zítra bych chtěl tu mini teda v rámci navštívit. A co se vám dneska nejvíc líbilo? Sranda s tamhletím nejmenovaným chlapcem. Jmenem Jacobky Karlo. A co byste naopak zítra chtěli, aby bylo jinak? Aby nebylo takový vedro. Už si přál nejvíc.
Ty a když se na to, jak jsi malý, tak máš teda pořádnej pytel. Tak páčilo se mi tam, bál jsem se vzjazdit z toho bianku, ale ostatní jazdili super, jeden spadl na chrbát a bylo tam super. Ale nebavil mi moc jako ta rozcvička, že to bylo takový hodně namakání. Že rozcvička? Co se vám líbilo na dnešní rozcvičce? Nic. Byla celkem dobrá. Ta paní. Až na té sebe, ale potrávě. Ne, ty její volné kalhoty byly dobré. Taky jsem Takže jo, máme tady Ríšu, jednoho z našich hlavních instruktorů z Scooter Campu. Máme za sebou druhý den, je úterý večer. Kluci už jsou vysprchovaní, teďka se šli lehnout a já jsem si vzal tady Ríšu stranou a by jsme si promluvili o dnešní rozsvičce, kdo přijel. Přijela nám trenérka z CrossFitu, takže profesionální trenérka, která nás vytrénovala, jak bychom si měli rozsvičovat před pořádným výkonem. Takže měli jsme 15 minut rozbíhání, zařání těla a potom asi hodinu jsme cvičili. No to je dost hodinu. Normální klasická rozcvička trvá 15, 20, 20 minut, tyjo. A co si myslíš? Myslíš, že kluci si to něco odnesli jakože na to ježdění, aby se prostě věděli, jak protáhnout? No já si myslím, že snad jo, ale nevím, no, protože hlavně to vůbec nebrali vážně, ale někdy se snažili, takže myslím, že snad jo. Aspoň to kroucení zápěstí si odnesli snad. Tak jo, díky moc, Ríšo. Tak dneska je středa, třetí den našeho kempu. S klukama jsme dneska na cihelně v pardubickém koupališti. Všichni si užíváme skvělého počasí, skáčeme do vody, jezdíme na tobogánech. S klukama jsme ráno už byli na lanovém centru. Já myslím, že všichni si to skvěle užili. Kluci tam byli docela vystrašený na některých překážkách. Já bych se kluků třeba zeptal, jak se tady užívají. Do vody, kde som skoro vyhral,
ale pak mi to uteklo, protože jsem to trochu pokašlal, ale poradně to štípalo. A je krásné počasí, půjdeme aj na lanový centrum, právě jsem byl na tobogánu, pak je to sranda, rychle a moc si to užíváme. All is fair in love and war, but all I do is love you more. Our love is crazy, unhealthy, but I can't keep from you, baby. So you say, why even bother? Set this love, set me on fire. How I wish you'd be the victim so you'd see just how I'm feeling. You better know, know, know that I have conditions. I make the rules and make the decisions. And jo, máme tady jedno z největších rošťáků na našem scooter campu. Samozřejmě taky od Tomáše Lorence ze skupiny. Dneska je čtvrtek. Hele, co by si nám řekl ke včerejšímu večernímu takovému požárnímu alarmu? Co se tam dělo vůbec? Tak to já vůbec nevím, já jsem u toho nebyl. To je možná první věc, u který si asi takhle nebyl, veď tady na kempu. Asi jo. Asi jo. No a dobrý, a co dneska? Co zdravověda, odnesi si z toho něco? Jo, bylo to hodně poučný, protože kdyby se náhodou něco takového stalo, tak si myslím, že musíme to být o to, aby jsme jako poskytli někomu tu první pomoc. Fakt, to bylo dobrý. Bylo to sice dlouhý, ale bylo to dobrý, poučný. Tak to je super, a co třeba jídlo zatím, chutná ti tady na kempu? Jo, jako jsem tam nějaká pizza, objednáme si, ale jídlo je fajn. Jídlo je fajn. Akorát kdy byly ty brambory s tím vajíčkem, prostě to jsem moc nemusel. Brambory s vajíčkem? Já nevím, něco na tu večeři, něco bylo takového, něco, nějaký brambory, něco do toho, vůbec nevím. Ale jinak všechno super. Všechno super. Tak jo, a co bez trik fompit? Jo, tak kdo se ti líbil nejvíc, jak jezdil? Samozřejmě já vím, že ty, jo, ale prostě jako ještě musíš mít nějakýho jiného favorita, který zabíjel tak přece. Já si myslím, že Michael, protože jak hecnul to beko, tak to klobouk dolů. Já. Jo. Bál bych se, že mi to vrátí zpátky. Respekt pro Michaela. Jo. Je. Yeah. Super. Jo, bylo to super. To nejvíce mi líbilo tady ty soutěže, jak vlastně máme. O největší bunny hop, o placáka, best trick from pit. Je čtvrtek.
Měli jsme před chvilkou kurz zdravovědy, což bylo super, kluci se poučili. No, potom jsme dali suprovej best trick contest, no, jako bylo to hustý, no, padlo tam hrozně dobrých triků. Super, tak jo, ale bylo to super. Jo, slyšíš, bylo to super. No to úplně, super. Dobré. Jsi tak, úplně nejlepší. Klapka. Jo, ču. Ču. Tak co o tom je, pátek, docela nám začalo pršet, jaký máte s klukama teďka program, co budete dělat po obědě? No, no jako, naštvalo nás to, že hrozně prší, to počasí pídní, tohle je hrozný. Zrovna jsme tamhle stavili krásnou překážku, no, krásná překážka tamhle, pyramida taková dobrá, stínková, jako super no, ale ten déšť a bouřka, nepovedlo se to no, dneska. Dneska byl šestý den našeho scooter campu a jeli jsme, nebyli jsme tradičně v pardubickém skateparku, ale udělali jsme si výlet do blízkého skateparku v Hradci Králové, kde jsme strávili celý den. Nevím, kdo přesně to tady teda zabíjel nejvíc z těch kemperů, ale určitě tady padly dobrý triky dneska. Motherfucker!
Super, no. Nové poznatky do života. Bylo to skvělý. Já myslím, že na to, že to byl první ročník tady toho koloběžkařského kempu, takže to bylo fajn. A že se nám všechno povedlo tak nějak bez problémů. Kluci byli super a všichni si něco naučili. Bomba! Bylo tady několik zranění, asi tři kluky jsme vezli do nemocnice, byla tady prokouslý jazyk, rozštíplá brada, byly tady nějaký naštíplý kosti, naražený klouby, tak naštěstí žádný vážnější zranění. Myslím, že parádně. Naučil se hodně triků. Myslím, že bylo těžší občas udržet na hotelu, ale přes den se to nějak zvládalo, myslím, že kluci měli dost aktivit a že kemp se docela podařil, že počasí nám taky docela vyšlo až na dva dny, snad kdy pršelo. Žádná vážnější nehoda se nestala, takže si myslím, že to jsme, krom jednoho zavolání hasičů, teda, ale krom jednoho požárníka, který nám zmáčknul alarm. Tak chtěli bychom hromadně poděkovat Fánovi za uskutečnění tohohle kempu a za zařízení veškerých aktivit, ubytování a stravy. A tomu, že jsme tady nám poskyt zázemí v tomhle krásném pardubickém skateparku. Děkujem. Děkujeme. Díky. A samozřejmě chci hrozně poděkovat našemu kameramanovi Jirkovi, který teda ten válel. Jo! Jo. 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 Angel, God.